Trenére, dneska za 3 body, jak složité to bylo utkání? Vždycky je každý zápas složitý, tak jak si ho uděláte. A my jsme dneska věděli, že prostě ten zápas chceme jakoby od první minuty ovládat. To se nám povedlo, musím říct, že jsme kam před hráčema, jakým způsobem byli klidní, přesní a přesně to jsme potřebovali. Ten druhý pohled je trošičku jako jiný. Myslím si, že v takových zápasech bychom měli postupem času dojít k tomu, že bychom si to mohli usnadnit. To znamená, že ty situace, které jsme měli v prvním poločase, bychom mohli v tom pokutovém území vyřešit líp, ale já jsem v tomhle trpělivý, protože kluci prostě rostou, chtějí hrát a myslím si, že dojdeme i k tomu, že prostě budeme dávat víc gólů, což je náš cíl. Těch brankových příležitostí nebylo tolik jako v těch předchozích utkáních. Takhle z první dá se analyzovat při pohledu od liny, čím to mohlo být? Já prostě jsem přesvědčený o tom, že tam je spousta, ale fakt jakoby mraky situací, kdy vlastně jsme jakoby v té předfinální fázi prostě a tam jde jenom o tu realizaci. A pokud ta realizace prostě vyjde, tak je to obrovská šance. A i přesto já jsem prostě, jako myslím si, že na Preislera, převahový situace, měli jsme tam dneska málo rozběhů, jo, že i přesto prostě jsme z těch možná pološancí jakoby nějaký branky dát mohli, ale ono ne vždy jakoby to vyplyne prostě v 100% šanci, protože samozřejmě i ten soupeř je na nás připravený. Na druhou stranu já prostě vím, co hráči umějí a prostě dneska jsme se tam prostě chovali blbě. V některých momentech tomu chyběla ta finální přihrávka, nebo se to zabrzdilo v těch kombinacích, že to bylo slibné, byly tam náběhy, bylo jich tam poměrně dost, ale jako by tomu chyběla ta lehkost v tom závěru, v té finální fázi. Tak dá se to nějak jako změnit tady tahleta věc? 100%, dokud se zbavíme paralýzy, kterou tam některý hráči po průnikový přihrávce dostanou, a absolutní expert je Dumby. Hodně blízko v závěsu, za ním je Suk, a takže prostě až tohleto, oni, to bylo jako souček, no, tak v Brně fantastický balón dostal vlastně od Jirky Pirocha a zpracoval si to blbě. Dneska dostal geniální přihrávku, identickou vlastně od Filipa Rady a proměnil to. A to je přesně ta zkušenost, do které se ty hráči musí dostat. Takže věřím, že i tyhle ty jakoby porodní bolesti, které tam máme, takže se nám povede odstranit. Mám obrovskou radost nástupu mladých hráčů a prostě to je naše budoucnost. Vy jste pustil do hry mladého Kozla. Co jste mu řekl, než šel na hřiště? Já bych hrál stejně jak na tréninku, protože v tréninkovém procesu vypadá úžasně a není daleko doba, kdy on bude hrát v základní sestavě. Další utkání je nachystáno na neděli, s čím asi za 3 body je to potřeba říci, ale co dalšího jakoby ti hráči dostanou za instrukce oproti těm předchozím utkáním? Teď je zcela klíčový, aby jsme prostě silově zkompenzovali. Kluci už jsou v posilovně, hráči, kteří nehráli, tak prostě doběhali to, co jsme si naplánovali. Zítra máme ráno trénink, který rozdělíme jakoby skupinově a v sobotu jedeme zase standardně tak, aby jsme se prostě nachystali. Samozřejmě ten režim je takový, že už jakoby přijde i do základní sestavy rotace, ale jak jsem říkal po Brně, prostě to, jestli to je 0-0 nebo 2-0, tak ty zápasy budou jako z našeho pohledu hodně podobný. Ve druhé lize není mužstvo, který by kombinovalo stejně jak my. A teď jde jenom o to, jak tu převahu s míčem prostě dokážeme realizovat. A říkám, prostě ty soupeři na nás budou nachystaní, budou se s náma chtít konfrontovat a my to víme a děláme všechno pro to, aby jsme prostě to následující utkání znova zvládli jak herně, tak výsledkově.